Dobrý den, rád bych vám představil svou semestrální práci. Jako artefakt jsem vybral Portal Gun, můžete se podívat na obrázek. V první části semestrálky byla práce s bitmapovou grafikou. Jako nástroj jsem použil aplikaci GIMP. Tady můžete uvidět můj výsledný obrázek. Postup se skládal z několika kroků. Zaprvé jsem oříznul svou postavu a artefakt pomocí Free Select Tool. Potom jsem pracoval s okolí, například vytváření portálu na stavební fakultu, stínování a práce s textem. Druhou úlohou na rozpracování byla vektorová grafika. Používal jsem Inkscape. Pomocí vektorizace obtahem, přikrývem a automatickou vektorizaci na konci jsem získal hezký výsledek vektorizace bitmapy. Používal jsem různé typy gradientů, textur a jiné přístupy vektorizace. Na konci byl boss fight s 3D grafikou. Bohužel neměl jsem žádné zkušenosti s 3D, takže to bylo zajímavé a bolestivé současně. Při modelování v Blenderu jsem většinou používal nástroje Xroot, Subdivide a různé modifikátory, třeba Subdivide Surface, Boolean a jiné. Po skončení vytváření modelu jsem začal pracovat s materiály a textury. Na části deviceu jsem nastavoval texturu nebo barvu a měnil parametry roughness a metallic. Nejzajímavější části bylo rozpracování svítícího elementu v prostředí Portal Gunu. Pro tento účel jsem využil různé typy shaderů, klasický, emission a mixed shader. Tady můžete uvidět můj výsledný model. Já vám moc děkuji za pozornost. Mějte se.